Odpoledne nás naše nohy, tedy pneumatiky autobusu, zanesli nebo zavezli do neustále rozšiřovaného komplexu termálních lázní Eggersalock. Betonový hotelový komplex je ještě ve výstavbě, ale bazény poskytují skutečně špičkové služby. Ovšem také za špičkovou cenu. Opět jsme dostali magnetické náramky, se kterými se zde ovšem oproti tapolce obsluhuje i skříňka. Podobný systém je i v LA v Rakousku a lze ho čekat i po vybudování kuřimského wellness centra. Dovnitř se jde zdarma, v bufetu či restauraci se neplatí, i když se skonzumuje co hrlo ráčí, pouze se přiloží hodinky, tedy náramek. Při východu však vám to pěkně spočítají. Nejnižší vstupné je na 2,5 hoďky, a nedoporučuje se svůj odchod z areálu o minutu přesáhnout, protože to by bylo možná o polovinu dražší. V lázních je opět několik bazénů. Jeden z nich však má hloubku 2,5 metru, což jinde nebylo. Tato hloubka umožňuje i skotačení v podobě skoků do vody bez rizika, že si člověk nahrazí hlavu o dno. Jeden z bazénů má vodu ředěnou s neminerální, aby to nebyla taková síla. Opět zde byly výřivky jako kdekoliv jinde, které ze dna vypouštěly vzduch a masírovaly tím tomuto vlivu dobrovolně vystavená lidská těla. Kruhový bazén kolem nejteplejšího, do něhož se vstupovalo přes malý můstek, byl vlastně vodním kolotočem. Proud v něm vytvářely mohutné boční výstupy na vnější hraně, v níž se řinul proud vody. Nebylo lehké se z tohoto proudu vymanit ven do klidných vod. V samém sousedství bazénu je i rybník neurčený ke koupání, nýbrž je to domov pro mnohé pestrobarevné rybky. Na tůni se tyčí bílé desky z vysrážených solí a minerálů. Maďaři to pojmenovali pomukale. Z termálních pramenů se kouřilo, i když byla venkovní teplota vzduchu 26 stupňů Celsiových. Velké betonové plochy vedle pramenů jsou chladiče. Termální voda totiž při výstupu ze země má 65 stupňů. Také Celsiových. Po více jak 2 hodinách vycházíme z areálu a jdeme k autobusu, kde si někteří z nás dali kafe, ne však Vávrovo od Mariši, nýbrž to chutné od pana řidiče. Někteří šli na krátký špacír po cestě vedoucí k Pomukale. Vedle parkoviště bylo malé koupaliště z téže vody tekoucí od Pomukale v plastových rourách. Nachylil se čas k našemu návratu. Večer jsme šli plní dojmů do již známé Boglárky. Večeři jsme měli opět dobrou, tentokrát je tam však nebyl ten náš muzikant. Nijak to však neovlivnilo naše povídání a hodnocení prožitků tohoto dnešního dne.